Takže máme 7. dubna 2018. Za 2 minuty by mělo začít utkání. Mezi Teje Střekov v bílých dresech a Jiskrou Velké Březno v modrých dresech. Jedná se o utkání A třídy skupiny A v Ústeckém kraji. Aktuálně se jedná o utkání 6. s posledním. Jiskra Velké Březno je beznaděně poslední s jedním bodem. Takže papírové předpoklady by měly naplnit domácí. Ale samozřejmě předpokládám, že Jiskra Velké Březno přes zimu něco dělala, aby neskončila poslední na jaře, takže vidíme, jak bude dnešní zápas probíhat. Krásný, přímo ideální fotbalový počasí, 17 stupňů, svítí sluníčko, méně ideální už pro kameru, protože jsme přímo proti sluníčku. Takže nám ty lovy paprsků v objektivu občas budou dělat pechu. Nyní se strany, je to zřejmě kvůli sluníčku. Slunce nám bude se točit doprava, to znamená, že druhý poločas ten tým, který bude vlevo, bude hrát proti slunci. Ale je možný, že v té době už bude zapadlý, protože to sluníčko je poměrně nízko. Takže domácí s pokročilým časem budou hrát se sluncem v zádech. Out pro hosty. Centr před bránu, ale Lejček se k tomu nedostal. Rychle.
pěkný balón, myslím, že na bublu. No, velice dobře brankář. A z pravý strany. Tam někdo snažil se dostat, ale nevyšlo to. Takže velká šance domácích. Check. Vedle. Druhá nebezpečná akce. Musím se vyhnout tomu svrtu trochu. To je hrozně, moc se k tomu nemají. Come on!
číslo 15, vidím, jestli vidím dobře. Jak? 15 a 15 dneska má Jakub Zikmundovský. Třekkov vede 1-0. Zhruba nějaké 9. minutě. Takže třetí šance pro mě je na Rohlík dává Homran na čističku. Ale už ten centr před ránem byl dobrý, ale nikdo tam nešel. Jo, to je hezký. Dobrý. A 50 Kravla včera? Tak to je bída teda. Nepovedlo se něco. To je 50. Jo, dobrý. No, to nevadí. Tak jo. Tak zatím, já točím fotbal akorát. Tak zatím, čus. Vědy, kdy přijedeš, kdy přijedeš. Takže večer přijedeš, jo? No tak já ne, tak zavolej. Tak se pak zeptej, až vyjedete v kolik zhruba, budete přijet. No tak to mi ale musíš mi dát vědět, kolik jsi třeba vyjel, abych to dokázal spočítat. Dobrý, tak zatím. Čus. Tichý? Já bych řekl, že tichý. Dává dvě gola.
je důraz těch kolejtí března. Takže kapitán domácí, Jan Tichý. Třináctá minuta utkání, domácí zvyšují na 2-0. Autorem branky, zpátečně střelec, číslem 9, Hejza Tichý. Na utkání, 2-0. Skvělý faul. Druhá střela do zdi, to je tragédie. Skoro ten vzor. Myšlenka byla dobrá, ale provedení pokulhává. Offside Mavari. Jdi na žlutou, je to žlutá karta pro hostujícího hráče, číslo. Šestá minuta utkání, první žlutou kartu, kde tu hostí dostává hráč číslo 6. Miroslav Valenta. Takže slyšeli jsme, Miroslav Valenta dostává žlutou kartu. Tichý se dostal k hlavice, ale hlavičkoval nad. Faul,
stavět nebude. Zcela mimo bránu Kozákovi. Kop od brány. Těžký balón na novou rovnou. Karatistický výskok. Nohou napřed. Přes hraje pořád to samý vysoký nakopávaný míče. Snaží se překonat tu zálohu tím nakopnutým míčem, což samozřejmě nemá moc šancí na úspěch. Balón pro nikoho. Hosté s tím obracejí nebezpečí. Kář vyrazil, ale nikdo nedoklepl. Holík dosáhl. Dej tam to prostě! Lejček vrací Dvořákovi. Tak to
zničit to. Škoda. To byl Páša, pravděpodobně měl velkou šanci, ale netrefil se mezi tyče. Při tom souboji záde Chlíčkovo, takže to po domácí nebo rozehrává. Vše rozehráno. Tak to vystihli. Ale Hlík svůj chybu částečně napravil, takže v pohodě. Zřejmě ruka. Ruka. Stále ruku. Podělí, Píšo, pojď pomoct. Kop. Od domácí lanky. Být míč pro domácí opět. Tichý. Klepává. Páša. Doklepl blízka hráč číslo. Je to devítka. Desítka. Radek Páša podle mě. 27. minuta utkání. Franku Nováčí chtěl hrát číslo 10. Radek Páša. Takže utkání 3-0. Zhruba v nějaký 28. minutě domácí vedou 3-0. Třetí gol střel Radek Páša.
Takže by měli hazovat hosté. Třeba je trošku podklouz nebo byla, takže to šlo trošku. Linka byla dobrá, přehodit brankaře, ale vítr částečně a i ten pop se asi nepovedl, jak by bylo třeba. Hráči do souboje, jeden vyskočí a druhý nevyskočí, tak se to běžně tiská.
z toho se dá dát gól, zatím to bylo dvakrát do zdi, tak vidíme. Tentokrát to bylo lepší už, ale nezatečně se to nevešlo. Sluníčko dělá čím dál větší problémy, už je hodně nízko. Takže já nic nevidím. Nebylo, nebo já jsem tam nic moc neviděl, v takovém případě je pískáno proti domácím. Tentokrát to nebyl rozdíl od nejbližšího hráče. Na ten souboj sice vyhrál, ale bohužel to bylo k ničemu celkem. Dostal před bránu a kdo to je Bedna? Já bych řekl, že Bedna dává gola, ale tentokrát ten gol vypracoval tady ten hráč na levé straně. Takže, jak říkal Lasatel, 4-0, hráč číslo 11,
Michal Bednář dává 4-3. Stav utkání 4-0. Čím dá horší s tím fotbalem. Nás bylo v roce 15, rozhodčích 130. To byly na semináři v Tyčíně, na 64. Vidíme soboty, neděle, soboty, neděle, koček. Bylo 8 měsíců, soboty, neděle, mimo domov. To jistě. Si nejde. Na kluku zase bude pískat jeden. Kdo pomezní z jinů. Vecíny určitě. Nevím, jak to bude, až velko hodně se zadal. Offside mávaný. Vracel se z toho offside a dneska se píská offside, až okamžitě, když se dotkne balón. Takže... Chce to být trošku živější při tom vracení se trošku. Stojíte v funkci, tam je sedmič. Tajíček. Vypadá líp, než v skutečnosti je, to jest je poměrně ve špatném stavu. Vypadá dobře, ale nejde tak. To vidíme, ten balón hodně skáče. Rozhodčí to pustil. Myslím, že je dobře, protože Bednar trefil balón. Takže Charlie ukazoval out pro domácí, ale další hlavně to vyhodnotil jako faul. Takže bude následovat zřejmě dlouhý kop do vápna. Stop it!
hráč v postavení nebyl. Ještě akce pokračuje. Vajíček vystřelil nakonec na brankaře. Pořád pokračuje akce domácích teda. Mávaný offside. A Tichý se stejně nevešel mezi šestou střelou, takže. Takže štav 4-0 zůstává. Hezká přihrávka. A Dvořák chytá. Největší šance hostů. Boďas taky hraje, Boďas taky bývalý Střeková hraje. Hraje za Jiskru a momentálně na největší šance. Chytá. Ten trávník. Trošku to skáče na tom trávníku. Čas. Střekov Březno 4-0. Domácí zatím plní papírový účet poklady. Hlavní rozhodčí pan Hanzal ukončil první poločas. A tím se dále přišel, že to je všechno.